Ahoj, zdravím a vítám vás u svého druhého let's playe ze hry Minecraft z mapy Final Fantasy 2. Takže v minulém díle jsme se vydali hned na začátku doprava. Brodila jsem se vodou a ano, děkuji, že jste mi řekli, že jsem tam měla loďku v té bedně nejspíš, že? Jak jsem na ní koukala, ale bohužel jsem ji zapomněla, takže jsem se sem brodila pěšky a udělala jsem si to takovýhle ukryt, pro ty, co to neviděli samozřejmě. A můžu pokračovat dál, takže ptala jsem se vás, jestli si mám nechat tu easy obtížnost, anebo dát normál. A jde sem kostlivec, takže já se schovám se za schynu, aby mě neviděl. A vy jste mi řekli, ať si ze srandy dám spíš normál, takže já než si dám normál, tak si budu muset najít jídlo. A s kým jste mi taky poradili? A od toho vás právě mám, protože mě samotnou by to prostě nenapadlo. Takže samozřejmě vám chci poděkovat za všechny rady a za to, že se do toho zapojujete. Jsem ráda, že se do toho zapojujete a doufám, že se to líbí i vám, že se takhle můžete i do nějaké té hry aspoň trošičku zapojit. Takže poradili jste mi, abych si udělala prut a nachytala si rybičky, takže jdu si chytat rybičky. Teda jdu si nejdřív udělat prut samozřejmě. Tak se tu zase zavřu, aby mě tu nenaštívil ten kostlivec a jak se dělá prut. Stýček, že jo? A jo, dřevo nepotřebuju, toho tu mám dost. Stýček a z toho vlákna. Já potřebuju ze dvou vláken. Sakra, já mám jen jedno. Ne, jich tu víc. Já jsem si jich nevšimla. Tak jo, tohle dřevo tam dám asi všechno, že jo, na ty knižky, protože to je zbytečné to mít, když tu mám ještě to hnědý. A ne, takhle ne. Takhle se určitě dělá prut. Jo, tak předpokládám, že tohle je činnost, která vás asi stejně moc nezajímá, jakože to chytání rybiček, takže si chytím pár rybiček a asi to vypnu a nachytám si jich víc mezi tím. Tak jo, takže si jdem chytnout aspoň těch pár. Pojďte rybičky, mám tuhák, nic jiného v okolí žerat nemůžete, tak se nažerte aspoň toho háčku. Šup. Onem. Mě u toho chytání ryb nikdy nebavilo to čekání. A ty loďko nepojí moc daleko, nebo mě zase naštveš, jako minule. Já si to ještě pamatuju a budu si to pamatovat vždycky, nemyslím si, že na to zapomenu někdy. Tak. Rybičky nechtějí. Rybičky jste tu. Tak zkusíme znova. Je. Písek chytat nechci, písek chytat nechci, sakra. Písek žrát nemůžu. Ty doufám, že se to vůbec dají chytit. Jo, daj. A první rybička, jupí, ještě si chytnu aspoň jednu. Mimochodem, teď mě tak napadá, mám na vás dotaz. Když opeču rybu, dáme víc srdíček? Nebo víc nežeranosti teda? Jsem si to spletla, pardon. Vím, že srdíčka dostanu, když jsem úplně nažraná, takže jsem myslela těch ty nažranosti. No a teďka jsem žádnou nechytla a přitom zabrala, to není fér. Tak ještě aspoň jednu. Ne, písek zase. Sakra. Ještě aspoň jednu rybičku. Rybičky, pojďte sem, chytněte se mi na háček. No pojďte, pojďte, pojďte. Tam vás sežerou zombíci, takže musíte sem jedině. No. Jdete? Už plavete? Jo, plavou. Hodný rybičky. Takže, jak jsem říkala, já to vypnu, protože to je celkem nudný, určitě vás to ani nebaví. Koukat na mě, jak zrovna chytám ryby a mě to taky nebaví, takže se to pokusím udělat co nejrychleji. Budu hnedka tady. Takže zatím se mějte, ahoj. Ahoj, tak jsem zase tady. Já jsem nechtěla bafat moc nahlas, nebo byste se vážně lekli, takže jak vidíte, jsem v podstatě ještě pořád na stejném místě. Nachytala jsem 20 rybiček, nic jiného jsem nedělala, kromě jediné věci, a to, že jsem si šla lehnout, protože už byla noc a já jsem se bála, že by mě tu našli zombíci. Takže jsem se jenom prospala, nachytala jsem 20 rybiček. A musím říct, že jak jsem je tu předtím přivolávala,
Tak to fakt pomohlo, protože jen co jsem tam hodila prut, tak hnedka vždycky zabrala rybička, takže jsem to měla hotový v podstatě za chviličku. A krom toho, tam je z toho ostrůvku, tam byl creeper a já jsem házela zhruba někam tamhle ten vlasec, nebo co to je. A ten creeper si to všiml, asi ho to tak nějak přitahovalo, prostě jsem si nachytla i toho creepera, no. Ne, jakože omylem, jo, on, já jsem to tam pořád házela, on k tomu přišel, prostě se na tu chvíli koukal a pak se kouknul na mě a šel mi naproti. Asi mě měl rád, no. Takže máme 20 rybiček, rozhodla jsem se, že vyzkouším sama, jestli mi budou dávat víc té nažranosti syrový nebo opečený. Takže jsem chvíli přemýšlela nad tím, jestli si dej sežrat i syrový a chci to teď vyzkoušet. Takže to jdu vyzkoušet a rovnou se budu koukat, kolik mi to jo. Jen jede, ježišmarja. Takže jo, takže si to dá jíst syrový, to je asi sushi nebo něco takového. A já si to teďka neopeču. Nebo opět, já tam můžu dát vlastně i dřevo, že? Já jsem tak strašně zvyklá to dělat jenom na uhlí, že už jsem zapomněla, že se tam dá dát i dřevo. Tak jo, a jdem zkusit, jaký to je s opečenou rybičkou. Takže papej, papej, papej. Oh, hezký, tyjo, to dává 2,5, tak to si je budu pořád opejkat. Tak to nechám tady chvíli péct, mezi tím nevím, co budu dělat. Je další věc, co jste mi radili, nebo co jste vlastně chtěli, abych udělala, tak bylo, abych se prokopala sem takhle dolů. Říkali jste, teda počkat, jak to říct. Zašli jste si chvíli na to stěžovat, že to je spoiler a že tam dole nejspíš asi něco je, kam se nemám dostat hned takhle na začátku. Takže já vám za to chci poděkovat, jsem ráda, že jste se takhle zachovali a řekli mi, že se tam ještě dostávat nemám, že je to spoiler a byla bych strašně moc ráda, kdybyste mě na to upozorňovali i dál, protože opravdu bych se nerada dostávala někam předem, než se tam dostat mám. Takže za to moc děkuju, prosím, ty spoilery mi nepište, protože já bych to chtěla hrát normálně podle pravidel a nechtěla bych to si to nějak zkracovat nebo tak. Takže ještě jednou vám děkuju a prosím vás, nepište mi spoilery. A pak jste říkali, abych šla k obrovskému monumentu do toho lesa, což byl tam někde tamhle ten. Pamatuju si, že jsem na něj koukala z toho stromu, takže já počkám, až si upeču ty rybičky a půjdu tam. Kolik jich mám? Já si jich vezmu asi zatím jenom 10. 10 říkám, ne 9. Tak ještě se nažeru, protože já bych nerada všechno zase ztratila. Jsem si nalovila tolik rybiček a nerada bych je zase všechny ztratila, protože opět tuším, že mě zabijou. Takže možná bych si měla jít nakutat ještě trochu dřeva. Že? Ještě jo, já si nakutám trochu dřeva. Ježiš, no zavírej mi. Sakra, jsem si sama zavřela. To bude hnedka. Z jaké strany? Jo, se to šplhání. Jo, další věc. Poradili jste mi, jak si udržím na liáně. A je to shiftem. Takže za to taky děkuji. Upřímně jsem si všechny ty rady od vás napsala, takže bych nerada, abych někomu ukřivdila a nezmínila, že mi tak krásně poradila. I když se mi to stane, tak se za to omlouvám, ale všechny ty komentáře si čtu a snažím se udělat všechno, co po mně chcete. Takže asi takhle, no. Fakt to má všechno napsané, abych vám to klidně ukázala. Počkat, já si přečtu ještě, co jste mi psali dál. Jo, to je asi všechno. A už jsem, myslím, řekla všechno, co jste mě radili, takže vám za to děkuju. Samozřejmě doufám, že se budete do té hry zapojovat i dál. Ne, nepadej dolů. Ty, já si to budu muset pozbírávat ještě i dole. Pojď sem dřevo, pojď. Tak, já bych nerada spadla dolů, víš? To je divný, že si povídám se stromem, že?
Ale to byste si mohli zvyknout. Tak jo, ještě trošku dřevíčka a jdu tam. Nevím, jak to dopadne, protože vím, že tam je strašně moc příšer. Je tam tma, já jsem tam koukala, jsou tam pavouci, jsou tam zombíci, jsou tam kostlivci, jsou tam creepři, až snad všechno, co vůbec v té hře existuje. Takže uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, a já jdu zase dolů, nevím kudy. Jo, ten kmen je tady, takže tudy má a víš, rychlejc. Na to bych spadla. Ne, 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 au. Sakra, stejně jsem si zlomila nohu. Tak jo, proměním si to dřevo. A můžu tam být, nemusí loďku. Jo, a počkat, ještě ten pruh si uklidím, protože ten tam asi potřebovat nebudu. Takže běž, pruďte. Tohle si to taky radši nechám. Přece jenom ještě toho moc nemám, toho cobblestone, a budu ho pak potřebovat na nářadí nejspíš. Tak jo, takže půjdem tam. Jo, počkat, ještě jedna věc. Ještě vystup. A já jsem se chtěla nažrat proto, abych si změnila tu obtížnost. Takže jdu si to mít na normál. Tak, doufám, že mi to půjde. Že trochu vám zapnu muziku. Aspoň trošičku. A trochu víc bych mohla i tohle, že? Tak, to by mohlo stačit. Tak jo, takže mám pocit, že se to... Já se radši ještě vyspím. Že je západ slunce? Já to tu moc nepoznám, protože... Jo, mám pocit, že fakt je, takže ještě se vyspím kam, abych tam zase nevěla na noc. To bych fakt nerada. Není jich, no tak. Já vím, že to sluníčko zapadá. Že bych ještě chvilku počkala. Už vychází měsíc, to už půjde, už to půjde, už to půjde. Jo, jde to. Tak jo, já jsem si nezapla stopky. Já mi zase, proč na to vždycky zapomenu? Já na to zapomínám fakt vždycky. Ty jo, vás tu zase je. A co jako, ne, Lučku, proč jsi tak daleko? Tak jo, takže můžeme, ne, kostlivec, Ježíška, mě to otáčíš, Loďko. Můžeme plout přímo do středu země, takže vzhůru tam. A je tu tma a pavouci, vidíte toho pavouka? Creeper? Ježišmarja, těch tu je, já se bojím. Ne, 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 pavouk, pryč, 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 Loďko, je, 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 už je to, ty se zatočila špatně. Nezbírej ty lechniny a plavej, ty trdo. Tak fajn. Já je zabiju. Počkejte. No otočí se. Ježíš, Maroko, splivec. Fajn. Já se budu krýt loďku. Loďko, ty první. Pluj. Pluj! Já ji nemůžu odpinknout. Tak já do ní nabourám. Ježíš, kam pluješ? To se to strašně špatně ovládá. A vedle, vedle. Pluj, loďko, na něj. Trefá. Ježíš, Maria. Já mám zvláštní způsoby, že? Au! Au! Jdu pryč. Pojď, pojď za mnou, pojď. Já se schovám za roh a pak na tebe vybavnu, jen pojď. Tak. A počkám si tu na něj. Už jdeš? Nejde. Co se na mě... Vykakal se na mě. Na něj, au! Na něj! Au! Ty chceš mě zabít? Chceš magor? Mě ublížíš. Tak jo, je zabitej. Vemu si šíp. Dám si je do... Ježíš Maria, ještě ty. Takhle se nikam nedostanu. Jdi pryč. A nerozbij mi loďku. Ty jsi mě snad neslyšel, nebo co? Dobrý, mami, já se bále, že mi ji rozbije úplně. Ale rozbil ji. Ale neúplně. Tak jo, takže zase si všechno je potřebný dám sem. Nazbírám si tu hezky ty šípy, pak si udělám luk a všechny se střelím. Bude ze mě sniper. Takže ještě tu loďku a můžeme plout zase tam. Myslím, že tu loďku nepotřebuju, co? Když stejně hnedka tam na mě budou točit. To je jedno. Vzhůru za nosem, pluj loďko, pluj, nesekej se sakra, pluj, tak. Jeď, jeď, no. Čestka, já ji vidím, já ji vidím. Ježíš, proč pluješ tak pomalu? Že ona pluje pospátku určitě.
Já nevím, co to děláš, loďko, ty mě schýzuješ. Tak fajn, tady jsou kostlici, oni po mně budou střílet, takže já to vezmu po kraji. Ježíš, to se tak strašně špatně ovládá. Víš co, já si najdu jinou a tebe pošlu k vodě. Doslova k vodě. Tak jo, já jdu už pěšky. Co? Co se to stalo? Co se to stalo? Proč? Co mi to udělali? Tak já jdu pěšky, no. Loďka poslala k vodě mě. Ach jo. To je jedno, já si to s něma vyřídím, i kdybych se měla probrodit celou hrou. Tak. A dojdu si k tamhle té čestce. A ty po mně nestřelej, to skliče. Ty paloupit můžeš, protože nejseš nadal. Tak. Chtěl by to torčky, že? Tak co, kdo tu bude první? Kdo tu bude první? Creeper. Tam si klidně bouchni. Au, ode mě to přece jen trefilo. A už to po mně střílí. Už to po mně střílí. Už, au, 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 ještě mě to netrefilo. Vedle, vedle, neumí střílet, co? Ježíš, jak to měl rychle pryč. Creeper, creeper, jdi pryč, jdi pryč. Neodbouchni mi to! Neodbouchnu. Tak. Je. Yeah. Ha! Počkat, čestko, ale takhle v cestě mi nemůžeš být. Ježíš, počkat, shiftem. Jo, jo, ještě si to pamatuju. Promiň. Nemusíš pryč, hlíničko. Tak. Tak fajn, a co to bude? Oh, žrádlo. Kožešina a šípy, plno šípů, tak to už si můžu udělat ten luk. A rovno se tu porozhlídnu, já vůbec teďka nevím, jo, střed bude někde tamhle, jo. Už vidím to, ten obrovský ten, takže tam pomířím, asi už dneska, že? Protože máme času ještě dost. Tak já vemu si torčku, zajdu asi zpátky domů, tam si udělám luk. A budu po nich taky střílet. Tak. Koukám ještě, jestli neuvidím ještě někde nějakou čestku. Tamhle svítí taky torčka, tak jestli nevidím, jestli tam je čestka nebo není. Nevidím přes ty liány, bohužel. No nic, já bych se tam když tak podívala pak. Takže torčku si beru s dovolením. Mám jí? Mami, dobrý, já už jsem... Co tu děláš? Jak teď mám jít asi dolů? Kde jsou ještě liány? Tady jsou liány. Tam je taky creeper. Nepadej, ne. Rychle pryč, ne. Au. Já umřu, nechte, au. Já si proto doplavu, vy. Sakra. Jo, ještě se začne sekat. Tak fajn, o všechno jsem přišla. A už ani nevím, kde to je, protože jsem si vzala tu torčku, už to tam nesvítí. To bych chtěl zase loďku, že? Tamhle to bylo, já to vím. Já nemám meč, takže mě... Já to zkusím rychle vzít znova, a když to nevemu, tak si udělám tu. Ježíšmarja, těch tam je za mnou taky, au. Už zase, nechte mě, já si to vemu a odejdu, nechte mě v klidu. Už zase si se mnou pinkli, ale neštěte mě. To je všechno moje. Dobrý. Au, dostal jsem se kousek dál. Teďka si udělám loďku. Rychle si to všechno se sbírám a... Ne, já nemám dřevo. Já jsem si tu nenechala žádný dřevo. Ne. Jde ten kamen. Takže rychle ještě pro dřevo. Budu muset sbírat ručně zase. Tak jo, takže počkej, tak stačí dvě, že? Ale rychle, než to. Loďka! Sakra, rychle dolů. Dolů. Les rychle, proboha. Teď to přece není tak namáhavý dolů jako nahoru. Au. Se zabil ještě dřív než to.
Očko, ty jsi na dně, ty jsi jak Titanic. Promiň, ještě tě využiju. Chápu, že jsi mě poslala jako dělala, ještě tě chci zneužít. Tak jo, stůj. Stůj, říkám. Ježíš Maria. Ještě něco tam je. Já nemám meč, kde? Au! Už jsem to dostala zase kousek dál. Už zase nemám dřevo. To už bude někde tady kousek, to už si tam dojdu. Omlouvám se, že to zase tak lamím, ale já už takhle prostě jsem. Na to jste si mohli zvyknout. Ježíš, proč ty kostlivci mě tak pro nás sleduj, au. Ty za mnou ani nechoď, au. Odbouchni je, odbouchni je. Je! Je, odbouchni! Čupš! A bouch! Ne mě, je, on je taky odbouch. Mě nevadí, když umřu, protože já jsem u sebe nic neměla. Doufám, že odbouch aspoň všechny. Tak jo, třeba když budu si takhle hýbat, tak mě netrefí. Vás tu je. Já chci zase loďku, já chci loďku. Au. Ježíš, oni mě pronásledují až domů. Sakra, oni tam jsou všechny ty šípy. Ale no tak, to mě nemůžete dělat, já to chci zpátky všechno. Počkat, je obejdu. To bude jednodušší. Au, sakra. Ve vodě jsem si zlomila nohy. Ach jo. Tak, to by mohlo fungovat. Dobrý plán. Tak jo, kde to všechno je? Doufám, že to nezmizlo. Já totiž nevím, po jaký době to mizí. Tak něco tu je? Je tady to celkem dost, je to tu rozházený všude. Tam na svou rybičky je. Kůže je, torčka je. A tady jsou všechny ty šípy a teď mi zase zastřelí je. Nech mě! Ty... Au! To slivče hnusné. Já to chci! Au, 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 dobře. Nechci to, nechci to, nechte mě být. Mně už to stačí, to, co mám teď. A už navíc je noc a já vás budu muset zabít, protože jinak se nevyspím. Ještě ode mě. Já vám dám krumpačem do hlavy, jestli mě nenecháte. Je, zatmění měsíce. Au, já jsem tam nechala meč. Au, proč mi to děláš? Tak, a má to. Nemám meč, nemám sekiru, ale mám tročku, mám to kuže, mám šípy. Takže si udělám luk a všechny je zabiju. Všechny je zabiju. Teď si dělá luk. Já nemůžu udělat luk, já musím zabít toho pavouka. Počkat. Tohle potřebuju a udělám si meč. Tak. A všechny. Všechny. Fakt. A jo, a jo. Všechno si hodím sem, protože by mě jinak pořád zabíjeli. Meč ne, toto, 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 toto. To, všechno prostě. Tak. A teď mám jenom meč a můžu v klidu umírat. Pro meč si pak dojdu vždycky, protože to bude jen kousek tady. Au! Je! Jsem trefila svý dveře místo tebe, ty. A, mám přesně to, co jsem chtěla, takže si teď jdu udělat luk. Ale ten luk si ještě nevím k sobě. To z toho důvodu, abych ho zase nestratila. Luk se dělá takto, že? Jo, mám ho. Tak ještě si to schovám semka a jdu je zabít, abych se mohla vyspínkat. Mezitím bych vám ráda řekla jednu věc. A týká se to toho livestreamu, takže pro ty, kteří nevědí, jestli jsem tam byla nebo nebyla, a vy jste tam byli a neslyšeli jste mě to z toho důvodu, že jsem byla ve skupince Let's Playerů, kterých tam bylo šílené množství, bylo nás tam aspoň 10 a mluvilo tam vždycky tak 5 lidí najednou a to nebylo nic pro mě. Já jsem takový typ člověka, který prostě strašně nerad lidem skáče do řečí a jak tam prostě mluvilo 5 lidí najednou, tak
Nevím, tak to nebylo nic správně, takže jste mě tam mohli slyšet asi tak, ode mě jste mohli slyšet asi tak jen pozdrav. Ale no nic no. Takže už je jich tu málo, takže bych se možná mohla konečně vyspinkat. Nemohla, takže ještě zabiju. Zombíku, za to můžeš ty. Tak pojď sem, já tě zabiju. Ale nechoď k ostatním, nebo ke mně půjdou. Pojď, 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 pojď. Aha, jdeš pomalu, co? No, ještě, ještě. Ještě, ještě jednu ránu. A ah, tamhle je ten kostlivec. Ježíš Maria, ty jdeš pomalu. Pojď, ještě, ještě, ještě. Tu máš. Chudák. Myslím, že neměl mozek. Třeba musí mít chudákovi. Tak jo, takže už se nejspíš budu moc konečně vyspat. Ah, hurá! A konečně budu mířit k tomu, tam tomu velkýmu. Tak jo, takže už si vezmu luk, vezmu si šípy, asi si nevemu všechny, protože tam stejně zemřu, akorát by mě to nutilo tam zase to, proto plout a takový. Tohle nepotřebuju, co ještě potřebuju, já rybičky potřebuju, z kůže si udělám to. Já nevím, jak se to dělá. Tohle jsou bodky. Yeah. Jak se dělají ostatní věci? Helma? Kalhoty se dělají nějak podobně, že? Kalhoty? A čistka se dá takhle? Ne. Takhle taky ne. Já nevím jak! Já nevím! Takhle. Ne. Tak takhle. Jo, hustý. Tak jo, máme tu ještě kůži i ještě na jednu várku oblečení. Takže jo, jsem dráček v kůži. Vypadá to hrozně, ale víc no. Bohužel moje drčí kůže není tak odolná, abych od nich vydržela útoky, takže si musím na sebe vzít ještě jednu kůži. Zabiju tě. Ne tak daleko, nebo do něj střelím. Tak, a jo, a jsem zase zombík. Tak jo, takže já zavřu dveře a jdu zase tam. Jo, a vemu si ještě krumpáč, ten by se mi taky mohl hodit, že? Takže krumpáč a mohla bych si sekiru. Ale nemám na to kamení, už se mi to nechce schánět a už tam chci jít. Takže si ještě tam dám tohle, to si dám semka, semka, rybičku sem a můžeme jít. Tak jo, a jdu zase na to. Jsem zvědavá, kam se dostanu teď. A ještě než půjdu přímo tam, tak bych se chtěla podívat k té torčce, jestli je tam nějaká bedna. Měla bych ji zase vidět asi nejspíš už z dálky. Vypadá to, že tam žádná není. Jo, já se tam stejně půjdu podívat, přece jen. Au, odkud? Jak se střílí? Ne, já jsem trefila jeho Co sakra trefuju? Au, ne, to zase začíná. A to jsem se ještě nikam nedostala, nech mě. Ty mě taky ne. Jo, já jsem ho trefila, dobrý. A super padl mi luk, který jsem si před chviličkou udělala. Ale ten vypadá vždycky po tom, co si udělám. Ty zemří. Počkat, rybičku si dám sem. Rovno si napapám, aby se mi doplnili životy. Oni stejně než přijdou, tak to ještě bude staletí. Ale víte, jak rychle se spavnujou? Jak když se zabiju, tak se spavnu celkem hned, že? To bych chtěl osvětlit tady, aby se to tolik nespavnovali. Bohužel, nestřílej po mně. Bohužel nemám torčky a nemám uhlí, abych se je mohla udělat. Ještě si tam dodat ten druhý luk, co jsem si tak krásně dropala, takže vydržte. Tak jo, a tebe zastřelím. Proč ty? Co to sakra dělá? Proč to dělá taky to?
Ale já ho trefila, viděli jste to? A přitom to vypadalo, že ten šíp spadl do vody. A už jsem ho zabila. Tak. Tak jo, takže jdu dál. Už se možná dostanu i tam, když je všechny takhle hezky sestřelí. Vezmu si od něj šípek. Tím chci říct šíp. A jdu se podívat k té torce. Ježišmarja. Tady je tma kvůli tomu bedroku, že? Jo, jo. Další věc, kterou bych vám chtěla říct, chápu, že jich je hodně, ale to je vždycky, když začínám natáčet hry, protože vám to musím říct dost. A je spavný. Kostlivců! Je, yeah. Au, au! Odkud, ze spoda, já ty... zabiju tě, zabiju tě. Creeper, odboukni ho, odboukni ho. Já nemám meč, já nemám meč, au! Netrefil. A už to zase začíná, pryč, pryč odsud. Au, ne, ne, to mě nedělej, ještě že mě odpinkli. Právě jste mě zachránili, děkuju. Ježišmarja, já jsem koukala na špatnou stranu. A těch tam je, když tam je spawner. Teda doufám, že to říkám dobře, já jsem to nikdy neuměla vyslovovat. Tak, ještě jednou, tu máš. A headshot to beru určitě. Akorát jsem to nemůžu vidět, jestli byl nebo nebyl. Šípu mám ještě dost, zombík mě nějak neštve, protože jsme ve vodě a je pomalej. A já zkusím zabít i ty ostatní kostlivce, jestli to ještě jsou, jsou tu. Je jich tu dost. Sakra. Jak to vypnu? Jo, dobrý. Ten zombík, ten se ke mně ani nedostane, chudák. Ježíš Maria. Já, on se ke mně dostal. Já jsem se ho tak strašně lekla. Bouchněte u něj a zapte ho. A přesně tak. To bylo hezký, co se ti povedlo. Kdybych to tak uměl i já. Jo, těch šípů, to si všechno pozbírám. Aspoň mi to nahradí nějaký ty ztracený. Tam byl ještě jeden. Ale tam nejdu, protože... tak jo. Já jdu až nahoru. Je tu šestka, jupí. A rybičky. A zase šípí. Jupí. Tak a asi zkusím nějak to. Jo, hele, já se si minule nepozbírala ten cobblestone. Ten se mi bude hodit, takže... Je, čuník tam je, čuník, ahoj čuníku, já tě vidím. Ahoj Ježíš, nespoň mi dolů. Čuníku, ahoj, tady jsem, zamávej mi taky, ahoj. Nevidí mě, je úplně slabý. Ne, do toho... Jsem sekej. Tak. Au! Odkud? Chceš mě schodit? Kdo to byl? Přiznejte se. Nevím, kdo to byl. Ještě jednou to uděláš a já si tě najdu podle IP. Odkud to bylo? To nebylo fér. Přece. Za mnou. Co? Ne, tam odtud. Čuníku. To je jedno, já jdu dolů. Já to musím zničit ten. A tady je. Tak. O, a XP za to mám. A tady už není nic jiného. Takže, au! Spadni ty! A zlom si všechny kosti, co máš, kostlivče. Ježišmarja, těch tam zase je, oni teď na mě budou číhat. Ale víte co, já mám strašně moc šípu, takže se vás nebojím. Těho lidi, normálně já mám pocit, že mě to jde strašně pomalu. To je asi pravda, že? No jo, no. Tak jo, oni, a tady seš.
taky po tobě střelím a nebudeš vidět, odkud to je. Tak. Máš, tak. Ještě jednou, až nebudeš zatím. Já se lezu dolů a ono se na mě zase z to si běhne 10 000 určitě. Tam je další. A tady je další. Ne, kost po něm házet nechci. Tu máš. Ještě jednou. Seš mrtvej muž. Teda mrtvej kostlivec. Jo, všichni jste mrtví. Tak, ty, já jsem fakt sniper, já si úplně cítím jak sniper. Nechoď nikam, já... ne. Ty vás tu je, pro boha. Nemyslete si, že vás nezabiju. Ještě jeden. Co tady je, ještě jeden spawner, ne? Tak jo, pozbírám si šípy, vás tu je ještě a tam jsou další. Nepozbírám si šípy, jdu pryč. Všechno si to dám zase do toru hly a půjdu dál. Omlouvám se, že jsem neposlechla, že mám jít k tomu hlavnímu, ale přijde mi celkem důležitý si nazbírat ty věci. Doufám, že se na mě... Ježišmarja, doufám, že se na mě za to nebudete zlobit. Já jsem si nevzala tu torčku, já jsem si ji chtěla vzít. Sakra. A je i noc, takže se rovnou vyspinkáme. Sůr do postýlky, tak. Tak jo. Zase si všechno uklidíme. Tohle. Tak. Ty šípy ty už asi si nechám. Tady zbytečně to plece místo, když je tady to víc, to pak asi vyházím některé věci, které vůbec nepotřebuju, třeba ten kaktus. Nebo si ho dám před barákovým snají vždycky napíchnout, když budu chtít přijít. Tak a co teď? Mám to zase jít? Mám se podívat za prasátky, mám nebo prasátko nechám. Víte co, já prasátko nechám bejt a vy mě řeknete, co s ním mám dělat, jestli ho mám zabít, nebo asi bych ho měl ušetřit, že? I když na co by mi bude prasátko. Možná, že kdybych jich pak sehnala víc, že bych je mohla množit, ale to bych potřebovala obilí. No nic, tohle nechám na vás, protože vy jste tyto Final Fantasy už někteří znáte, takže budete určitě vědět, co s tím. Takže prasat to zatím nechám žít a já nevím, jak dlouho natáčím. Já se vám neřekla tu věc, kterou jsem vám chtěla říct. Takže v příštím díle vám řeknu ještě další věci, které jsem vám stále ještě neřekla. V příštím díle se taky půjdeme podívat. Buď se půjdeme podívat přímo na to hlavní, anebo se půjdeme podívat na další ty větší, kde jsou torčky. To nechám zase na vás. Teda omlouvám se, že jsem se dneska nikam nedostala, ale viděli jste, že jsem aspoň pozbírala nějaké věci. Mám na sobě konečně nějaký armor. Dvojitou kůži, protože mám dračí kůži a tuhle kůži. A mám luk, mám plno šípu, mám žaradílko, protože jsem si nazbírala rybičky. A některé jsem našla v těch bednách. A já jsem si chtěla vzít i truhlu. Tak počkat. Já bych nemusela vyrábět truhlu, tak já si vezmu tuhle tu a dám si k sobě do baráčku, abych si zvětšila tu svoji. Pojď ke mně, pojď. Tak. Sakra, ty běž pryč teda v tom případě. Dám ti trošku jinam. Budeš mít nový místo. Určitě nějaký hezčo bude se ti víc líbit. Třeba tady, tady v rohu. No, líbí se ti tam? Doufám, že jo. Takže jo, takže by to asi bylo pro dnešek všechno. Další díl natočím zase za 2 týdny. Stejně jako to bylo teďka. A samozřejmě vám chci znova poděkovat za to, že se do toho tak krásně zapojujete, za to, že mi tak moc pomáháte, opravdu si toho moc vážím, čtu si úplně všechny komentáře a všechno. A všem vám prostě děkuji za to, že mi tak pomáháte. No. Samozřejmě doufám, že budete pomáhat i dál, chci vás o to teda poprosit a to je asi všechno. O čem máte rozhodovat teď určitě taky víte, to je o tom prasátku a o tom, jestli mám chodit dál za těma výběžkama, kde jsou torčky, nebo mám jít rovnou na ten hlavní.
Takže děkuji, mějte se, ahoj.